Ahoj všichni! Zajímalo vás někdy, co dělat se všemi těmi plastovými víčky od lahví? V dnešním videu vám ukážeme několik neuvěřitelně kreativních a snadných způsobů, jak je znovu použít. Od užitečných řemesel po chytrá řešení pro domov budete ohromeni, co všechno můžete vytvořit. Pojďme být kreativní a proměnit tyto víčka ve skvělé věci.
Ha ha ha.